Králine, jaké to bude, až zemřu? Zapomeneš na mě. A za 20 let si řekneš, panička, ano, když jsi se mi miloval, ale to už je pryč. Od té doby se miloval lec, kterou jinou. Takhle to bude, můj králine. Škoda, že jsem nepochopila dřív, že mě nemiluješ tolik jako já tebe. A stop. Ty jo, dobrý. Hezký jsme to zahráli, co? No, akorát škoda, že to nikdo neviděl. Chybíte nám, diváci. Haló? Je tady aspoň jeden divák? Tady Milan. Já tady hraju. Já jsem COVID. A teď tady hraju já. Děkuju. Je, čau, Peťo. Co dělám? No, já si to opakuju děkovačku, abych na ní nezapomněla, až zas budeme hrát pro diváky. Jo, že mě nebudeš rušit, jo, tak čau. Trapas! Vážení diváci, tohle už je zřejmě jen má osobní tragédie. Já jsem tu zřejmě jen proto, abych vás ještě jednou přivítal a... Tady máš 7 krásku na památku, lásko. A tobě dáme violku, to abys na mě nezapomněl. Dala bych ti fialky, ale jak otec umřel, všechny zvadly, všechny. Prý měl lehkou smrt. Šprk. Ježiš. Jsem mrzla, už potřebuju děkovačku. Dobrý večer, naši milí diváci. Zdravím vás z Olomouce, z Černovíra, z mého letního sídla. Vlastně bych mohl být spokojený. Máme prázdniny, mám kde složit hlavu, mám oheň. Mám dobré jídlo, mám skvělé domácí pití a mám kolem sebe lidi, které mám rád. Ale jedno mi opravdu chybí. A to jste vy. Strašně se na vás těším. Těším se na to, až zase budeme hrát. A vy budete v hledišti a já na jevišti. Mám vás rád.